Já vám přeji krásný den a vítám vás u oficiálně prvního videa na tomto YouTube kanále. Pro ty z vás, co mě ještě neznají, tak já se jmenuji Wendy a jsem výživová poradkyně a fitness trenérka. A jak můžete vidět, tak také máma téhleté krásné malé holčičky, která se jmenuje Elianka. Ano. Pokud je tu ještě někdo, kdo mě nesleduje na mém Instagramu, tak to běžte hodně rychle napravit, já vám ho tady takhle zazdílím, protože na něm najdete spoustu obsahu právě pro maminky s malými dětmi o cvičení i stravě a především podporu jak ode mě, tak od dalších maminek. A dnešní video bude spíše takové povídací, abych se vám trošičku lépe představila, abyste mě lépe poznali. O tom, jak vlastně probíhala celkově taková ta moje cesta zdravého životního stylu. Dozvíte se tady takové moje největší faily a mýty, kterým jsem dlouho věřila. Takže se asi můžete pohodlně usadit a jdeme rovnou na to. Ještě jsem chtěla... Chtěla jsem ještě říct, že pokud se mi to všechno povede, tak tahle ta epizoda bude i na Spotify, abyste si ji mohli poslechnout někde v klidu na procházce a nemuseli... Co pak? Ano, přesně tak. Já jsem upřímně zvědavá, jestli tady většinu videa budu spíš povídat já, a nebo tady moje kolegyně. Abychom teda tak nějak konečně začali, tak co se týče vlastně pohybu, tak já jsem byla vždycky vlastně docela aktivní dítě, protože od malička vlastně bavilo tancovat, já jsem vystřídala spoustu vlastně nějakých tanečních stylů, tancovala jsem zumbu, hip-hop, street dance, country tance, mažoretky, akrobatický rock'n'roll, takže mám toho docela jako dost za sebou, protože prostě mě toho bavilo až moc, abych si vybrala jenom jednu věc. A to, co je asi tak nějak nejpodstatnější, a začneme rovnou s jedním z mých největších failů, který jsem doopravdy, co se týče prostě nějakého zdravého životního stylu zažila, tak ten nastal v době, kdy mi bylo nějakých 13-14 let a začala jsem právě dělat akrobatický rock'n'roll, protože jak vlastně vám asi může být docela zřejmé, tak akrobatický rock'n'roll je prostě potřeba, aby partner vás tam nějak vyhazoval do vzduchu, aby vás nějak unesl a tak dále. To znamená, že se tam hodně dbalo na váhu. A já sice samozřejmě nemůžu soudit, tak je to v nějakých ostatních klubech, ale minimálně v tom klubu, kde jsem byla já, tak vlastně jsme tam holky byly rozdělený na takové skupinky, jako ty, co měly váhu v pořádku a ty, co byly trošičku jako nad váhou. Což prostě já jsem byla v té druhé skupince, v takové té hraniční váze, což prostě vždycky, když si na to teď jako vzpomenu, tak mi to přijde úplně absurdní, protože vlastně na výšku nějakých 170 cm jsem tehdy vážila 53 kg. Jo, měla jsem úplně normální postavu, ale prostě v té společnosti mi to přišlo, že jsem jako hrozně tlustá, že jsem prostě těžká a tak dále. Tady než o téhleté části budu momentálně povídat, abych chtěla poprosit, že pokud tady mám někoho, koho trigrujou poruchy příjmu potravy, tak abyste to přeskočili o několik minut dál. Takže, protože momentálně tady vlastně budu zmiňovat nějaké poruchy příjmu potravy lehčí, takže pokud vás to trigruje, momentálně to řešíte, tak tohleto video prosím, nebo minimálně tuhletu část přeskočte, protože bych doopravdy nerada, aby to ve vás vyvolalo prostě nějaké špatné myšlenky a tak dále. Takže každopádně, abych se vrátila k tomu povídání, tak tam to bohužel bylo nastaveno v té době vlastně tak, že když byla třeba nějaká pauza nebo takhle, tak ty holky, které byly jako váhově v pořádku, tak si mohly jít sednout, jíst čokoládu a tak dále. A my holky... Tu klaseš, miláčku? Dobře, tak ne, promiň. A my holky, co jsme vlastně byli nějakým stylem jako nad váhou, tak jsme museli jít skákat na trampolině a tak dále. A já jsem tehdy začala svou váhu vlastně tak nějak jako poprvé v životě nějak víc řešit, protože vlastně, jak už jsem říkala, tak vzhledem k tomu, že já jsem byla docela jako fakt aktivní, tak jsem mohla jíst, co jsem chtěla a nějak jsem prostě jako nepřibírala, v podstatě jsem si držela pořád jednu a tu stejnou postavu, ale právě tehdy na tom akrobatickém rock'n'rollu mi to bylo zakazováno, dalo by se říct prostě jako
ale na tom rock'n'rollu vlastně jsem si to tehdy začala tak nějak poprvé jako uvědomovat. No a tehdy to byla vlastně taková jako pro mě nejtěžší období, co se týče vlastně nějaký mojí váhy, nějaký prostě mojí spokojenosti sama se sebou, protože vlastně já jsem milovnice sladkého. Já miluju čokolády, tehdy jsem hodně ujížděla na popcornu, nevím proč prostě, ale asi jako jak jsem měla ten velký, jak jsem si to asi vyvažovala, tu čokoládu sladký se slaným. Takže prostě samozřejmě tehdy kvůli tomu rock'n'rollu mi to teda bylo všechno zakazováno. Já jsem zkrátka neměla tu vůli, nebo já teď, když nad tím tak přemýšlím, tak ono to nebylo úplně o vůli, tam šlo prostě o to, že já jsem vnitřně nestrkej ty ruce do ty zásuvky. Já jsem vnitřně vlastně jako necítila, že si to jako nemůžu dovolit, že potřebuju držet nějakou dietu a tak dále. Takže vlastně jsem se dostala jako teda nakonec k tomu, že já jsem se to nejdřív snažila, všechny tyhle, jak se říká, nezdravé potraviny zakazovat, snažila jsem se nejíst čokolády, snažila jsem se prostě nedávat si žádné zákusky, popcorn a tak dále, ale čím víc jsem si to zakazovala, tím větší chuť jsem na to prostě měla a potom přišla chvíle, kdy já jsem nedělala nic jiného, než že jsem myslela na tabulku čokolády, prostě mě ani nešlo v tu chvilku se jako učit a tak dále. A tak jsem se vlastně dostala k takovému nejhoršímu rozhodnutí, co jsem jako mě mohlo napadnout. Samozřejmě vlastně, jak jsem si to dlouho zakazovala, tak potom přišel hodně špatný den. Spořádala jsem vlastně celou tabulku čokolády na posezení, možná i 2, teď si nejsem vůbec jistá. No a vzhledem k tomu, že mě tady jako připadly prostě neskutečné výčitky a fakt jako to, že prostě nemám vlastně žádnou silnou vůli, tak mě nenapadlo nic lepšího, než to jít samozřejmě vyzvracet ven, protože prostě jsem nechtěla, aby to napáchalo tu škodu a že bych teda kvůli tomu vlastně zase přibrala, že ano. No a bohužel mi to vnuklo jako velmi špatnou myšlenku, tedy to, že si vlastně to jídlo jako nemusím zakazovat, že si můžu dovolit vlastně sníst, co chci, když mi to potom nezůstane v tom žaludku. Takže vlastně po dobu toho, co já jsem dělala ten akrobatický rock'n'roll, tak jsem v podstatě jako docela pravidelně vždycky snědla klidně tabulku čokolády na posezení, dojedla to celým balením popcornu a potom to všechno hezky letělo do záchoda, aby to neudělalo žádnou paseku. Můžu říct, že naštěstí jsem ten akrobatický Ano. Můžu říct, že naštěstí jsem ten akrobatický rock'n'roll nedělala dost dlouho na to, aby se to fakt jako aby to vyrostlo v nějakou doopravdy vážnou poruchu příjmu potravy, která by mě vlastně začala jako časem nějak ovládat a se kterou bych se prostě musela léčit nebo takhle. Naštěstí prostě v momentě, kdy já jsem přestala dělat ten akrobatický rock'n'roll, tak tyhle ty blbý nápady mě přešly. No a potom vlastně ve věku nějakých 15-16 let se dostáváme k takovým mým prvním pokusům o cvičení. Co to tady mám? Takovým mým prvním pokusům o cvičení, kdy teda vlastně mě moje kamarádka, která už tehdy docela dlouho cvičila, mě vlastně párkrát vzala do posilovny a mě to teda začalo ty ksichtíku malý. Mě to začalo bavit, ale tam, takže teďkom nechci jako předbíhat vlastně, ale to byla tedy tehdy doba, kdy jsem začala já prvně cvičit, ale bylo problém, že vlastně kamarádka ne vždycky měla třeba tolik času jako já, nebo nechtěla do té posilovny tak často jako já. Nech tu židli, posudeš mi s kamerou. To znamená, že já jsem potom vlastně do té posilovny chtěla chodit nějak pravidelně, ale když ona nemohla, tak já jsem se hrozně styděla, protože jsem si připadala, že prostě nevím, co dělám, že v té posilovně a vždycky, když jsem tam zkrátka byla, tak jsem dělala vyloženě to, co ona mi řekla, že budeme cvičit. Teď samozřejmě, kdybych to věděla zpětně, tak si najmu trenéra, abych prostě jako měla tu nejlepší možnou průpravu k tomu cvičení, ale stalo se. Já jsem potom párkrát tam třeba šla s jinou kamarádkou, s kterou jsem teda spíš zase vedla
já, vyloženě vlastně jako jsem byla ráda, že se mnou jde minimálně z toho důvodu, že jsem si nepřipadala tak hrozně moc jako na ráně, že na mě každý kouká a tak dále. Já se přiznám, že mě potom prostě přestal bavit furt jezdit tam, zpátky, prostě několikrát týdně. Dívejte na tu frérku. Mě to cvičení začalo doopravdy bavit a prostě chtěla jsem to dělat častěji než třeba jenom 2krát týdně. Každopádně vlastně v tu dobu já jsem narazila na Peťu Elblovou, pokud neznáte, tak na Instagramu je jako jmenuji se Peťa a v podstatě Peťa je takový můj jako hlavní důvod, proč já jsem začala pravidelně cvičit a to hlavně doma. Peťa vlastně tehdy vydávala, myslím si, že snad její úplně první e-book na cvičení, na domácí cvičení Boj za nové tělo, takže já jsem do něj tehdy investovala, koupila jsem si ho a začala vlastně jsem doopravdy cvičit hodně let podle ní. Ona potom vydala ještě další produkty, vlastně vydala potom další e-book na cvičení, ten jsem si taky tehdy kupovala. Měla tam vlastně potom nějaké i roční cvičící členství, podle toho já jsem taky vlastně potom jela. A musím říct, že mi to hrozně pomohlo, co se týče vlastně nějaké disciplíny ve cvičení. Já jsem doopravdy vlastně cvičila 5krát týdně, šlo to vidět na mé postavě, moje kondička se zlepšovala. Já sama jsem se cítila prostě super, začala jsem tehdy i trošičku nedbát na stravu, že bych jako si nějak počítala kalorie nebo takhle, na to já jsem upřímně vůbec nějak prostě nebyla. Ale Peťa tam vlastně často sdílela nějaké zdravé recepty, takže ty jsem prostě zkoušela, takže spíš bych řekla, že jsem o tom jídle začala trošičku víc přemýšlet. Po nějaké době ale vlastně mi úplně ten styl cvičení Peti jako přestal vyhovovat, protože vlastně Peťa měla to tehdy, já teďkom si nejsem jistá, jak to má teďkom, protože už vlastně podle ní fakt jako dávno necvičím, ale Peťa to měla fakt jako tehdy nastavený, že prostě hodně na tu kondičku, hodně opakování, nešlo tam úplně třeba o nějaký jako zvedání váhy a tak dále. A tehdy jsem narazila na Katy Blaščíkovou, kterou najdete na Instagramu jako Katy Blaščíková. A začala jsem právě cvičit podle ní a Katy naopak prostě zase to bylo spíš jakože zaměřený právě na to tvarování postavy, na nějaké nabírání prostě svalové hmoty, formování postavy a tak dále, což mě začalo hrozně bavit, fakt jako jsem si ty její tréninky strašně oblíbila, já jsem si tehdy taky vlastně potom zkusila pořídit nějaký její jako e-booky, jestli to byl nějaký ten kulatý zadek, nebo tak nějak se to jmenovalo, mám takový pocit. Potom jsem objevila vlastně i jako tu její aplikaci Strong Beauty, podle které já jsem taky jako nějakou dobu cvičila a fakt jsem s ní byla spokojená. Já vlastně ještě i teďkom jako mám zaplacený členství a občas si tam jako podle toho zacvičím, protože prostě ty tréninky jako mě baví. Ano, ale teďkom už je to spíš takové, že se tam jako inspiruju těma cvikama a ty tréninky se potom skládám sama. Ano, si skládám sama vlastně podle svých časových jako preferencí. No ale každopádně vlastně potom díky teda Katy jsem se zaměřila spíš na takové silovější tréninky. Přibrala jsem tedy vlastně jako nějaká teda kila. Já jsem vlastně nějakých těch 54, 55, šla na nějakých 62. No přibrala jsem vlastně jako... Co to máš? Přibrala jsem tedy vlastně necelých 10 kilo, ale paradoxně mě se prostě ta moje postava začala líbit mnohem víc, protože jsem prostě fakt jako cítila, že mi zesílila ramena, ruce, měla jsem mnohem prostě kulatější zadek, ale jako pro mě fakt jako to přibírání té váhy absolutně nebylo nic špatného, což je vlastně takový to, co bych vám chtěla taky jako říct, že prostě doopravdy nízká váha vám nezaručí spokojenost ve svém těle. To byl takový vlastně moje první, jako, kdy mě se hodně zvedla váha. A potom se nějak dostáváme teda do doby, kdy přišel covid. Já jsem tady vlastně studovala vysokou školu v Praze, protože já mám vlastně vystudovanou speciální pedagogiku. No a teď, když nastal covid, tak samozřejmě vlastně všechny školy, že ano, šly vlastně na distanční výuku. A já jsem najednou měla spoustu volného času a já jsem nevěděla, co s ním, protože prostě jako
spoustu učitelů na naší škole to vyřešilo tím stylem, že jsme psali spíš jako seminárky a když tam byla nějaká jako prezenční nebo online výuka, tak v podstatě prostě bylo to párkrát týdně, jestli možná 2x, 3x na 2 hodiny denně. Takže jsem měla opravdu hodně volného času a přemýšlela jsem, co s tím časem chci udělat. A právě tehdy mě napadlo, že si udělám vlastně trenérský kurz. Takže jsem začala vlastně studovat kurz fitness trenéra od Improve Academy. Tehdy vlastně to potom nějak bylo, že byly online lekce jako teorie a jezdila jsem vlastně potom jako do Prahy na praktické lekce a na zkoušky. Pauza. To mateřství. No, každopádně myslím si, že by tam nemělo být absolutně nic vidět, takže myslím si, že můžeme v povídání dál pokračovat. Po trenérském kurzu já jsem si potom ještě udělala půlroční vlastně kurz výživového poradce, abych to měla už všechno při jednom. No a začalo mě to fakt jako strašně moc bavit, vlastně to byla potom doba, kdy já jsem si udělala právě svůj fitness Instagram. No a začala jsem tam zkrátka prostě sdílet různé na domácí cvičení, prostě výživné a rychlé recepty. Ale tehdy to bylo doopravdy spíše spíš takový koníček, který mě jako fakt hrozně bavil a prostě do dneška jsem tomu strašně jako fakt vděčná. Potom jsem začala nabírat vlastně i první svoje klientky, ale zároveň potom vlastně, co jsem vystudovala vysokou, tak jsem nastoupila právě do práce, jako, jak už jsem říkala, jako učitelka v mateřské škole speciální, takže samozřejmě potom toho času bylo trošičku míň. Což o to, ne času, ale spíš bohužel prostě tak, jak to je skoro vždycky, když se prostě nastoupí k malým dětem, já jsem byla každou chvilku nemocná. Doopravdy bohužel ty dětské bacily mě prostě skolily úplně každou chvilku. Takže bylo potom těžké vlastně pokračovat dál v mým fitness Instagramu, když jsem v podstatě každou chvilku sdílela to, že je mi zlé, že nemůžu cvičit a tak dále, nebo prostě bylo to tehdy takové nepříjemné, protože jsem se fakt jako opakovala. Co se týče vlastně potom jako nějaký mojí váhy, tak mě se jako váha vlastně hodně dlouho držela kolem těch 60 kg, prostě kolem těch 62, 65 kg. S tím, že teda úplně největší změna byla, když já jsem se rozhodla vlastně vysadit hormonální antikoncepci. Fakt si přeju, abych si prostě tehdy nenechala od svého gynekologa prostě napsat, ale ono to zkrátka tehdy bylo, že mě to i jako pomáhalo na migrény, na které jsem trpěla, ale bohužel prostě já, když jsem se rozhodla, že teda vysadím hormonální antikoncepci, protože s přítelem, ne, že bychom už vlastně, když já jsem vysazovala, chtěli miminko, ale prostě už jsem jako já jsem chtěla po těch několika letech užívání dát tomu tělu už doopravdy prostě pauzu od těch hormonů, protože tam to bylo, že každých pár let já zkrátka jsem musela jako si vždycky nechat napsat silnější antikoncepci, nebo prostě antikoncepci, která obsahovala mnohem více hormonů, protože vždycky, jakmile prostě to bylo, jako že už mi ty hormony nestačily, tak mě se začaly rozjíždět hrozně silné migrény. A to se prostě nedalo i kvůli škole a práci a tak dále. No takže vlastně já tehdy jsem se potom rozhodla, já nevím, kolik mi bylo, jestli nějakých 23, myslím, že nějak 23 mi bylo, že jsem se rozhodla, že si teda hormonální antikoncepci vysadím, abych tomu tělu dala prostě čas a prostor na to se nějak očistit. No, to jsem ale tehdy absolutně netušila, co to vysazení antikoncepce s mým tělem prostě udělá. Já vím, že je spoustu lidí, kteří vlastně přibrali po tom, co začali používat hormonální antikoncepci, u mě to bylo přesně naopak. Já po tom, co jsem antikoncepci vysadila, tak mě začaly ovládat úplně neskutečný chutě a hlad. To bylo hrozný. Já jsem si připadala jako naprosto bezedná, studna. Já si pamatuju, že jsem měla hrozný, neovladatelný fakt jako chutě na snickersky.
Já jsem prostě mohla sníst klidně 5 snickersek za sebou a furt jsem se cítila, že potřebuju prostě další. To bylo fakt jako hrozný, to moje tělo, to moje tělo prostě bylo úplně poblázněný. No zkrátka já jsem jako tehdy prostě nehodlala se tím nějak rozčilovat. Říkala jsem si, že prostě až přijde ten správný čas, takže se tělo jako uklidní samo, že teďkom ho prostě nechám. Že prostě spoustu let do sebe bralo jako umělý hormony a teďkom potřebuje prostě čas na to, aby se samo uzdravilo. No ale každopádně já jsem vlastně v tom času, než se to tělo začalo chovat normálně, přibrala 10 kg. Já jsem vlastně přibrala nějakých 74 kg a to jsem si potom už tak nějak vlastně jako držela. A bylo úplně vlastně tehdy potom jedno, co jsem jedla, nebo takhle, držela jsem si to zkrátka na těch, jako těch 74 kg. Já si myslím, že tady pro tohleto video vlastně by tady tohleto povídání prozatím stačilo, protože potom v dalším videu, nebo protože už vlastně se blíží doba potom mého těhotenství, a to bych už ale docela ráda vlastně rozdělila, protože vám tady chci taky právě povědět, jak probíhalo mé těhotenství, jak potom probíhala vlastně nějaký můj životní styl i po porodu, nebo no, dobrý, šikulka. Takže to bych asi už nechala určitě do druhého videa, protože myslím si, že i tak tohle to bude kecací video na 2 hodiny a upřímně obdivuju každého, kdo došel až úplně semka nakonec. Já vám hrozně moc krát děkuju, pokud jste tohleto video dosledovali až do konce. Budu strašně ráda, pokud mi vy sami do komentářů napíšete nějaký váš příběh, jestli třeba vy pravidelně cvičíte, případně jak jste se k tomu cvičení dostali. Jestli máte taky nějaké takové ty největší faily, za který prostě do dneška fakt jako byste si přáli, aby se vám to nikdy nestalo, nebo aby vás takováhle blbost nikdy v životě nenapadla, napište mi to do komentářů, já se na to budu hrozně moc těšit a doufám, že už brzy se zase spolu popovídáme vlastně ve videu, kde vám teda řeknu trošičku více o mých těhotenství, případně potom vlastně porodu a nějakého našeho vlastně životního stylu po porodu tady s tímhletím naším pokladem. Takže tohle to je od nás vlastně pro dnešek všechno, my vám přejeme krásný zbytek dne a budeme se na vás zase těšit v příštím videu.